Zdravím všechny Minecrafťáky a Minecrafťačky. Co? Kdo jsi? Ahoj, já jsem Nakaši. Nakaši? Nakaši. Aha, takže ty jsi slepice. Ne, to je jenom oblek slepice. Takže dámy a pánové, my vás vítáme u nový série, kterou jsme dlouho hrozně plánovali a konečně jsme tady. A je tady se mnou teda Nakaši, jak jste pochopili z úvodní scénky a to je fakt oblek slepice, jo. No, a počkej, to, co máš na břiše, to jsou jako cecky, nebo ne, počkej, slepice nemají cecky, viď? To jsou peří, to je peří. Jo, to je peří, OK, takže dámy a pánové, jak vy vidíte v názvu videa, tak se jedná o tech blog, což znamená, já jsem nad tím tak přemýšlel a vlastně nejúspěšnější moje dvě série jsou, co se nám děje, hele, máme zálohu serveru, OK, to je super, abych to dopověděl, nejúspěšnější moje dvě série byl Skyblog a Technic Pack. A co by bylo úplně nejlepší, ty dvě série vzít a zcucnout je dohromady. To znamená, že my hrajeme mod pack Agrarian Skies, což je vlastně takový vytuněný Skyblock, ale je tu asi 150 milionů technických a různých módů a díky nim vlastně musíme tady to celý zmáknout, což je úžasný. A on je tu i nějaký příběh, viď, Nakaši? Přesně tak, ten příběh je ve zkratce o tom, že svět byl zničen a jenom tenhle ten malý úsek tohohle toho ostrova se zachoval a my ho musíme znova osídlit. To je přesně ono, takže my tady máme k tomu vlastně, je to něco jako Skyblock, je to teda vytuněn, vidíte, že tady teče nějaký potůček, máme hrozně hezký baráček a přesně už vidíte, že jsou to módy, protože tady jsou různé bloky, třeba tady ty lampičky se mi hrozně líbí, ta svíčka v tom, to je úplně luxusní jako blázen. Máme tu i mapu a vlastně díky těm technickým módům a takovým věcem tady dokážeme miliardu víc věcí jako v Technic Packu nebo respektive ve Skyblocku, takže my rovnou asi můžeme začít, viď? My tady totiž máme takovou úžasnou věcičku a pokud si pamatujete, tak Skyblock byl výjimečný jednou věcí, že tady byly ty questy a tady jsou ty questy trošku jinak, že jo, Nakaši? Přesně tak, tady ta knížka, kterou máš určitě už v ruce, jak jo, vidím. Jo, mám ji v ruce. Tak si ji otevři. Jo, okej. Okay. Jo, tady a je ten tady příběh, to si asi číst nebudeme, že tady vidíte, to je hrozně dlouhý, tím jsme to nedali, ale tady dám teda click to start. To přeskočíme. A teď už tady vidíš, že tady máme 4 životy. Jo. A to znamená, že máme dohromady 4 životy. Okay. A když 4x umřeme, počkej, co se stane, tak co se stane, když umřeme? Tak je konec hry a to jakože úplně na pořád. Počkej, takže to je hardcore, jo? Přesně tak. Oh shit, takže počkej, takže když 4x spadnu, tak jako, takže pak se smaže svět, nebo co stane? Přesně tak, ale je tu jedna věc, dobře, že za questy, který budeme splnit, no. Jsem se trochu zamotal, tak dostaneme tyhle ty srdíčka a můžeme si ty životy navýšit. Počkej, jasně, já už to vidím totiž, jasně, takže tady je tak hustě udělaný, že my vlastně ty questy nemusíme si je psát do popisku videa nebo do něčeho takového a my přímo na ty questy máme teda tady ten questbook, jo? Přesně tak. I ti to tam ukáže, co máš udělat a dokonce ti to tam i napíše, jak to máš udělat. Hustě. Ale to už myslím zvládneme. Jo, počkej, teď nám prší. Tak, a to je další věc. No, tak okay, pojď sem. Jo, tady máme tu truhlu. Tady je truhla a v ní je tenhle ten rain muffler. Ukáž. Tak si ho vem do ruky. Jo, okej. Okay. Počkej, to zastaví déšť? Ty páku deštník. Nezastaví, jenom ho to stlumí, tak ho hoď někam sem třeba. Ukáž, počkej, kam? Sem? To je úplně jedno, třeba sem. Dáme ho za brák někam, ale tam nebudeme chodit, takže dáme ho. Tak já. Třeba sem. Já tam chodím čůrat. Počkej, a já ho nemůžu položit. Jo, počkej, takhle ho můžu položit, jasně. Tak, a teď už by to nemělo být takovej kravál. Jo, jasně, slumilo se to. Aha, OK, jo, hustě. A tohle, tenhle ten blok je jenom na déšť, ale pak je tu ještě jeden a ten je na úplně všechny zvuky, takže to. Ale ten si bude muset vykraftit potom. OK, a počkej, a co je tady ještě teda v té truhle? Jasně, máme tu. Jo, tady jsou nějaký ještě knížky, ty pak budeme potřebovat, nebo to si pamatuješ? Totiž to já, jsem takový... si tu, já jsem si tu Nakašiho pozval, abyste to náhodou nevěděli, protože jak víte, já jsem na ty mody úplně levej, takže aby mi takhle radil, on se v tom aspoň trošku vyzná, že jo? Doufám. No, ale opravdu jenom trošku. Je to všechno na tobě, takže musíš mi radit. Ale vidíte, zatím to zmáknu dobře. Ale, tak OK, máme teda první blok položený, to je teda tamto. A teď asi se pojď podívat na ty questy, ne? Takže počkej. Takže Learning to Skyblock, takže vidíte, že to opravdu stojí na základech Skyblocku, takže já to otevřu. To jsou různý vlastně soubory questů a tenhle ten Learning to Skyblock, tak ten je úplně první. Tady je hrozně moc těch questů, ty krásou. To je. No doufám, že to bude dlouhá série. No doufám, já doufám taky. Počkej, takže OK, otevřu si první questra Using the Book. Mhm. A počkej, tady dostáváme i odměny teda.
Přesně tak. Aha. Tady už vidíš, a že... A ono to teda pozná, že jsem to, že jsem krumpač. To udělal? Pozná to, že jsi to udělal tak, že některý typy questů automaticky rozpoznají, že jsi to udělal. Třeba tady máš vycraftit ty planky. Některý tak do těch musíš ty věci přímo dát. A některý tak ty tam mají takový speciální blok, skrz který ho tam musíš dávat, ale to je až trochu díl ve hře. Dobře. A my jsme to nějak sedali do party, takže vlastně stačí, aby jsme ten quest udělali jakoby jeden z nás a přidá se přesně to. Tak. OK, takže hele, první quest máme získat plaňky, takže ty získáme, tak zasadíme strom, máme vlastně i bone meal. Jo, tak vezmi bone meal. Tak počkej, teď nám dokonce prší, tak to půjde rychlejš. To je zvláštní, jak prší a neslyšíme to. Oh, tak to bylo hodně rychlý. Oh, tak počkej, tak já to vykopu a to vlastně jenom zkraftíme vej ty plaňky. Takže vezmu, počkej, já to nemám, ty jsi mi to sebral. Tak ná. Počkej, OK. Jo, máme to. Počkej. Já tady zatím dokopu ten strom. Můžeš. Tak a teď to takhle si dám do inventáře, teď si podívám do toho. Jo, a máme to hotový, jasně, a teď si dám tu claim reward, jo? Jo, jasně, OK, a mám to, super. A ty jsi to taky dostal teda? Tak, já už jsem to taky dostal, výborný. Super, super, OK, takže máme krumpáč. A máme nějaký zvláštní krumpáč. Je to krumpáč, na který, když si otevřeš inventář a ukážeš na ní myši, no. Vidíš to? Jo. Tak tady máš různé věci a je tu i XPčko, jakoby XPčka tu jsou, takže čím víc tím krumpáčem kopeš, tak tím líp s ním kopeš. Nice. Počkat se, a to vlastně za materiál tady pod náma? To je klej. Aha, máme klejový ostrov, OK. Protože nám nechtěli dát hlínu, no. Máme jednu hlínu prostě, chápeš to? Máme jednu hlínu, no. Takže počkej, takže OK, takže první quest máme hotový a teda a získáváme i nějaký XPčka nebo? Ne, asi ne to. To ne. OK. Ale jedna věc ještě, pokud bys šel za mnou. Jo, už jdu, už letím. Tak tady je taková vychytávka, že tady vidíš jedinou naši hlínu. No. Tak ji rozbij. Fakt? Jo. Dobře. Ne, co děláš? Dobře. Okay. Počkej, tam je nějaká další, nebo co tady je? Tady je truhla. Tak ji otevři. To je truhla. Počkej, to je truhla z textu hlíny, jo? Jo. Prostě, počkej, otevři ji. Tak, aha, a tady je 7 hlín. Dalších hlín, nebo je jich tam 7? Jo, je tam 7. Tak kdyby nám někdy hlína došla, nebo kdyby jsme ji potřebovali, tak si ji můžeme tady vzít. Jo, OK, takže to je rezervní truhla, jo? Počkej, tu jsi tam dal, nebo tam byla? Ta už tam byla. Aha. A máme noc, počkej, my jsme potřebovali postel, no, tak mu nevadí, zatím to má. Taká romantika. Počkej, takže OK, takže já to zase zadělám. Ačkej, tak jdem na další quest, jo? A já to zase zasedím. Další věc, kterou bych ti měl říct asi za začátku. Hunger Bar tady funguje trošku jinak. Jo. A to v tom smyslu, že jídlo, který sníš, kdyby si sněl to jabko, co máš? No, mám ho sníst. Něco? Jo, mám ho sníst. Něco? Jo, okej. Okay. Sním ho. Okej, okay, sněl ho. Tak vidíš, že ti nepřidalo tolik, jako by přidalo v normálním Minecraftu. Ale přidalo ti a půl toho Hunger Bar. A píše mi to tady well fat, takže jsem dobře najedený, jo? No vidíš, to jsou zjabka hodně dobrý. Teda dobře. Tak, okay. Ten hlad tady funguje tím způsobem, že potřebuješ mnohem víc jídla na to, aby si se najet a je to tím mnohem těžší. Okay. Já na tebe naházím ještě trošku. Počkej, nebude se nám to spavnit mobové? Ne, zatím ne. Okay. Protože jsme tady v dosahu. Jo, dobře. Tak já ti tady naházím nějaký dřevo a ty udělej krafťák, protože to je důležitý. Okay. A nemáme jít podle těch questů, nebo je tam quest jako krafťák? Ne, počkej, ale je tu quest na ty planky. Tak ještě otevři ten questbook. Jo, počkej, tak teď nebudu craftit něco. Okay, otevřu questbook. Tak, ano. A tady máš ten druhý quest, který se jmenuje Manual Completion. Jo, ten kliknu. Tak, a tady je právě ten typ questu, kde musíš ty věci tam dát vlastně. Ono ti je to sebere z inventáře. Takže klikni na Manual Submit. Jo, ok. A teď climb Reward. Climb Reward. Ok, dostal jsem, a ty jsi to taky dostal? Jo, přesně tak. Ok. Quest delivery system. Okay. To je právě ten blok, do kterého ty potom budeš dávat třeba nějaký ty věci, co jsou na quest. Aha, ok. Tak a prozatím bychom to asi měli hodit sem, do té truhly. Dobře. Tak, máme dva, ok, to je super. Tak. Koukneme se na další quest, co tam je. Ten je právě o tomhle a počkej, tam dole ještě jeden nějaký, ten librarian. Jo, přesně tak, ale ten teďko ještě nemůžeme splnit, protože na ní nemáme. Počkej, co potřebujeme? Věci. Bookbinder. Aha, ok, tak dobře. Tak teď budeme dělat tam ten. Tak teď se vrhneme na to QDS, což je Quest Delivery System, kdyby tě to zajímalo. Ty krása, to je hodně, ty věta, to je krása, to mě bude bavit tohle, to je hrozně hustý. Ok, takže povídej. Hojde. Tak a je to vlastně v tom, že vezmeš ten jeden
ten blok. No, jasně. A jde ho na zem. Tady takhle. A teďko musíš udělat takovou zajímavou věc. Otevři si ten questbook. Jo. Počkej. Klikni na select task. Počkej, jo, ok. Tomu questu. Select task, jasně. Nic se neděje. Máš to. A teďko s tou knížkou v ruce musíš kliknout pravým tlačítkem na ten blok. Jo, tak. Hustě. A napsal ti to tam něco jako, že you bounce to, jo, QDS, jasně, no. Jo, to, a to je moje, jo. Aha, house CZ0. Jo, hustě. Jo. Takže to už je jako moje, jo, teď, nebo co tak, přesně tak. A teďko musíme použít hopper, který jsme tady dostali na začátku. Byl tady truhle, tak já ho sem dám. Ludie jsem ho, sem dal. Že mám ten krumpáč. Počkej, když ho teď rozbiješ, tak upgradeovalo se ti to? Ten krumpáč. Jo. Získal jsem 1 XP. Pustě. Tak, já dám takhle. Jo. A ty teďko do toho hopru hoď tu jednu planku. Počkej, a už se mi splní ten quest? Jasně tak. Jo, dobře, počkej, tak hodně tam jednu planku, dobře. Tak, no, jsem se netrefil. Už jsem se trefil. Tak, a už je tam. Takže počkej, mě, jo, to... a už mám hotový, jasně, teď to mám, no. Okay. A je tu ještě jedna věc, a to tam nalevo, no. Je napsáno no help, jo, no, to, no help to. Given. To tam kliknou. Tak to je druhá část toho questu. A teď to chce, aby jsme jim vrátili ten hopper, aha, protože jsou zlí. Aha, a nenechaj nám ho. Počkej, já to vykopu, já chci udělat si. Dobře. Chci takový tunit kompáč. Tu kopu, ok. Stejně s ním spadneme do voidu. Jo, doufám, že ne, počkej, a ukaž mám vytuněný kompáč. Jo, mám jednu XP ze 150, což je, tak to budu kopat hodně dlouho. Tak a co s tím kompáčem? No a teď tam manuálně hoď ten hopper, tím manual submit. Jo, počkej, ok, krása, to je složitý, počkej, takhle. Manual submit, jo, claim reward. Jo, hele, tak. Mám srdíčko a tačku nějakou. Tak to hnedka sežerem. Sedíš srdíčko, on sežera? Jo. Počkej, no má nějakou jídlo, jo? Jo. Jo, a přidalo mi to, jasně, jo, a nám to přidalo, jo, ty jsi taky snět, jo, jasně, a tady v té knižce teď bude mít ty životy, ne, někde. Počkej, kde jo. To psalo, kde mám životy, learning to scape, jo, tady máme 6 životů, ok, super, ty krásno, to je hustý. Tak, a ještě jedna věc, kterou jsme dostali, je tohleto, takovýhle baťůžek. Jo, ten mám, no. A to je taková úplně hustá, kruto přísná věc. Hustě. Když se tady koukneš v inventáři na to. Jo, jak je tam, ta hlava toho, to je z Mario, ne? Nějaká kejpaňáček. To je ta houba, no. Hustě. No. A když se koukneš do inventáře a ukážeš na to myší. No. Tak tady vidíš nápis Basic. No. A to je úroveň toho pytlíku, takže čím lepší pytlík, tím lepší odměny, samozřejmě. Aha. A mám se, můžu a se tím... nějak nasadit nebo něco? To ne, počkej. A ty odměny se tam generují úplně náhodně, takže i když oba třeba budeme mít stejný pytlík, tak každý z nás dostane třeba něco jiného. A stačí s ním jenom takhle kliknout pravým tlačítkem. A už vidíš, co jsi dostal. Ty krásu, počkej, jako to si můžu z toho vybrat, nebo jsem dostal tohle všechno? To už máš, teď jenom klikni. Ty krásu, nějaký lapis cihly, obsidian cihly, glowstone cihly. Large lapis cihly, large black, ty krásu, dobře jo. A co jsi dostal ty? Tak. Já jsem dostal nějaký perlový škeble nebo něco. Jo, počkej, to je na jedno použití, jo. Aha. Počkej, tak uděláme nějakou truhlu, počkej. Jo, tak už bychom začali, tak uděláme ten krafťák. Jo. Když si toho ujmeš. A není to teda na žádný quest, no? Ne. Dobře, tak uděláme to krafťák, ok. Ukážu ti jeden takový zajímavý trik. Ještě ho nikam neflákej. Dobře, nebudu ho flákat. Počkej, to by ten baťoch zůstal? Ne, jo, to je ta knížka. Aha, já myslím, že ty žlucí ten baťoch. Jo. Počkej, jsem to zahodil. No. Otevři si inventář a dej ho do craftingu. Ale jenom prostě ho tam hoď. No, jo, aha, hustě. A vem si ten stoleček, co tam fakt, je. Fakt, dobře, ok. Zkusit no a hoď ho třeba někam sem. Dobře, počkej, tak ho dáme sem pod okno. Můžeme craftit to okno. Jo. Hustě. A v čem je to, no a... to lepší než krafták? No, je to rozhodně lepší než krafták, protože to má takovou jednu vychytávku, že když vedle toho dáš truhlu a otevřeš to, hej, tady ty tak tam uvidíš obsah té truhly. Počkej, truhlu, počkej, tak ty musím vyrobit truhlu, jo? Jo, máš na to dřevo? Jo, mám, počkej, vyrobím truhlu, ok. Tak vyrob truhlu, já zatím fláknu to vedle toho, vyrostu další strom. Flákni to hned vedle toho. Ty krásu, tak to je hustý, tak to je hustý. A když si tam třeba vedle toho ještě jednu, tak se to zvětší, nebo jenom jednu truhlu to bere? Má to obsah, tuším, až tý dvojbednej, takže můžeš dát třeba na druhou stranu bednu tak, a mělo by to být obojí. Počkej, už teda nemám, jo, ještě mám dřevo, ale budu potřebovat.
Mám, pocit, máš ještě dvě dřeva, nebo tak klidně tu truhlu můžeš udělat. Tady máš dřevo. Já se kouknu, co tam máme dál za quest, jestli nemusíme dělat něco důležitého. Jo, tak tady máme tuto, takže v pohodě. A... jo. Tak. Počkej, já to já schválně ukážu, počkej, tak já dám tady to dřevo do té truhly, teď půjdu sem. Jo, jasně, už to tady vidím, hej, tak to je hodně hustý, tak to je hodně hustý. Takže crafting trochu jednodušší, no. Počkej, takže dobře, si dám sem. A... jo, to bude hustý. Tak zatím tam dám nějaký ty cihly, co jsem dostal, jsem chtěl podívat, co jsem dostal. Mm-hmm. To je ještě tohle. Jo. Tak to je hodně hustý, ty krásky, to se mi líbí, jako. A mně se líbí tady ty okna, víš co, že to je jak jakoby ty plaňky, ale jsou takhle krásně ukryté, takže tady mám krásný parapetíček. Jo, jo. Tímhle si můžeš tady v tom modpacku vyhrát až do Aleluja. Ty krásy, tak to je vlastně, i když čumat, vlastně ty krásy, tady jsou i taky rohy. To, hmm. To jsou ty minibolky tamhle, to jsem kdysi na to jsem dělal video, že se mi to líbilo. Ty krásy, tak to bude hustý, kámo. Wow, tak to je hodně hustý, ok. Tak, počkej, tak to... pojď ještě sem. Dobře, jsem tady. A ještě tě upozorním, že máš to dřevo? No, jo. Tak jo, ať prosím tě. Ok, počkej. Upozorním tě, že když tady budeme teď hodně skákat, tak to budeme mít s jídlem potom hodně těžký. Takže si uděláme za prvý slaby, aby jsme nemuseli skákat do bloků. Jo, já to takhle vycraftím. Dám to jenom takhle před barák. Pať. A počkej, jako skákání užírá hodně jídlo, jo? Jo. A teď nevím, jestli jsem to udělal úplně dobře. Počkej, vole, tam neprdeš, vole. To můžeme ukopat, ne? Počkej, tak já to ukopu. Takhle? Počkej, proč jsi zničil vůle světlo? Já mám, neboj. Kámo, teď dělej. Jo, jsi to vychytal. Ne, počkej, dej to dopřed. No, jo, jak to je. Takhle. Takhle. OK. No a ještě jednu věc. Dám ti tady ty bloky. Vem si je. Mm-hmm. A udělej si 4 tyčky. 4 tyčky, dobře. Jo, počkej. No, chodem do toho krafťáku můžu vykoukat, co tam děláš. Fakt? A, prostě. Jo, jo. A když tam nějaký věci necháš, tak tam zůstanou. Tak to je nejlepší, to jsem přesně říkal v cestě na měsíc, že mě to hrozně štve, když tam počkej ukáž. Tam... no jasně, to je úplně nejlepší, kámo, tak to je super, tak to je super. Tak pojď mi ty 4 tyčky teda. A já ti ukážu jeden takový zajímavý trik. Čekaj, ty se můžu kouknout, jak to tam máš kraftit, jo? Koukej se. Tak. Hustě, a vem si to. Kruk. Kruk. To je nějaký hák? To je takovej hák. To je ta, co měl Mikuláš, ne? Taká ta hůlka. Jo, přesně tak, no. A pojď sem. OK. Tady máme zbytky listů. No. Tak to s tím ukopej. No, teď už jich tu moc není. A já doufám, že máme ještě nějaký sapling. Jo, já mám jeden, no. Ale zmizely ty tak, listy. Tak ho zasaď. Vyrosteme strom. A teď, když ukopeš ty listy, tu jo. Kámo, tak to je velký strom. Teď, když ukopeš ty listy tím krukem, tak ono to bude házet za prvý saplinky jako divý. Kámo, neházím. Takže se nebudeme muset bát. A za druhý, to občas má šanci dropnout takovýho... Kámo, neházím mi to moc saplinky, hodil mi to jeden. Nej to tím, že je dřevěnej. Nevadí. To je normální. No, mám jeden sapling. No a co to, když je ještě šance, že tam něco padne, jo? Jo. A co se může... Takovej červ by mohl padnout. Červ? A červ takovej. No já nevím. Červ. A toho, když dáš potom na normální listí na stromu, tak on to jako mi napadne a budou z toho stringy. Prostě. Takže je to taková šikovná pomůcka. Ty, já musím návod, abych nespad, ty, já se odsabujem. No to si dávej. Ještě jedna věc tady na těch okrajích, bacha, i s shiftem se ti občas stane, že můžeš spadnout. Ne, já nechci spadnout. Tak na to bacha. Hej kámo, co je tam ve vzduchu, to jsou mraky takhle hustý. Jo, to jsou... dělám blbosti. To jsou mraky, ale že se po nich dá i chodit. Dobře. Aha. Takže takový hustě, zajímavý. Tak tam někdy půjdem, Ty krása, tohle bude hodně dobrá série. Tak počkej, máme tam tady ještě nějaký quest, nebo víš co, už jako pomalu se nám naplňuje čas, tam, takže... Se podívej, je tam teďko quest, vyrobit si nějaký tyhle ty věci. Jo, některý aha, z nich jasně, jsme splnili. Jasně. Ty krásu, počkej, tak ty krásu, aha, tool station, stencil table, oak barrel, part builder. Oh. Tak. No a teď bych z toho asi udělal ten barrel, jestli máš ještě... No já to... Kolik potřebuji dřeva? To ukážu. Počkej. Dobře, koukám se.
Tady, jo, tak se koukej. Hodím tohle sem a tady dřevo, jestli to tak je. Jo, a je to barel, tak si ho vem. Hej, to hustý, ty to můžeš craftit a já, jej, tak to je dobrý. Tady budu tvůj otrok, ty se budeš koukat. Okej, okay, co a hoď ho. Tyjo, nevím, tak někam sem. Kam? Já chci, kam sem na zem? Já chci jaké zdi, já nechci, já chci. Tak počkej, tak ho dej sem. A co k čemu je? To vidíš. Dobře, tak hodně. Já sem. Třeba sem takhle, jo? Tamkoliv, to je jedno. Okay. Hej, no tak zrovna jsem si ho dal. Tak si mě si ho přesuň, jako to je jedno. Ne. Okej. Okay. Vezmeš ty přebyteční saplingy. No. A uděláš z nich kompost. Kámo, cože, hustě. Počkej, já to, že je to na moje dál? No. Hustě, jak to přibývá, nice. Hele, a měli bychom si ale taky nějaký nechávat, takže vždycky ať aspoň dva máme. Počkej, k čemu je kompost? A to, počkej, to ti řeknu. Až se tohle celý naplní, tak to chvilku bude hnít a pak z toho bude hlína. Taktika, tak ne. Počkej, tak já to tady ještě jdu ukopat. A já vím, že se ti to teďko docela líbí, ale potom, až to budeme za kamerou grindit, tak to asi tak nebudeme. Musíme toho udělat hodně, jo? Oh shit. No, bude toho potřeba dost. Kámo, taky mega strom, jak se to mám nahoru dostat, ty ve. Čeká, to udělám úplně vyčuraně. Se stěhuju, čau. No. Tak. Já ti tady trošku pomůžu ze spoda. A zatím se kouknu, co máme další questy. Jo, teď máme nějaký ty věci z Tinkers Constructu. No jako víš co, ono stejně, jako ono už je hrozně dlouho už je, takže jak bych to možná nechal na příště. S tím, že my tady zkusíme dodělat ten kompost. Tak jo, a pokácíme pár stromů, ať máme nějaké suroviny. A jo. Každopádně teda pro dnešek, dámy a pánové, to bude asi všechno. Takže jako mě se to hrozně líbí. Já jako, jak jste, jako ty už to hrál, vid, ale jako já jsem to nehrál. Já jsem to jenom zkoušel. Tak pro mě ale je to... že bych si nějak... dostal daleko, pro mě je tohle všechno nový, takže jako mě se hrozně líbí ten questy, jako teď ty questy, co tam vidím tady v té začáteční, tak to je jenom část těch questů, ne? Teď tady pak je úplně dalších tyho sedm nebo kolik, nekecám, tyho víc, tyve 10 nebo 9, kámo, tak to bude na hrozně dlouho, tak to je hrozně hustý. Takže já doufám, že to i vám divákům líbí stejně jako mě, nebo nám. Určitě na Kašimu ty krásou hrozně moc děkuju, že se se mnou do té série pustil, protože já bych bez toho byl úplně bezdaný. Mi se hrozně líbí, jak to vysvětluješ. A myslím si, že i pro fanoušky by to mohlo být fajn, že by se v tom jako mohli vyznat a třeba by jim i si pomohl, že si to pak můžou zahrát sami a budou to znát, protože že jo, tady jako by se to naučil. Takže pokud se vám tahle série líbí, tak rozhodně nezapomeňte stisnout tlačítko like. Navštivte klidně i na Kašiho channel, který má relativně novej, takže můžete čeknout, bude odkaz v popisku videa. A samozřejmě dejte nám vědět lajkem, jestli chcete další díly, jako další díly budou určitě, ale samozřejmě lajkama nám dáte najevo, jak moc se vám to líbí. Pokud máte nějaký rady, tipy, tak pište do komentářů, názory pište do komentářů a určitě nám do komentářů napište, jak se vám tato série líbila. Takže já se hrozně, fakt šíleně se těším na příště a prozatím vám děkuju a těším se na vás, takže díky moc a mějte se, čau. Ahoj.